Třikrát měř a jednou řeš. Čím měřit, se dozvíte s Honzou na minutku. Ahoj, já jsem Honza z IGM. Nejen v dílně je zapotřebný pořád něco měřit. A pořekadlo, centimetr žádná míra, už dávno neplatí. Představím vám tři výborné pomocníky pro přesné a rychlé měření. Pojďme se podívat na první z nich. S chytrým digitálním úhloměrem FDU001 s magnetickým upínáním můžete rychle a za minimální investici nastavovat úhel řezání u libovolného stroje, jako jsou například kotoučové pily, pokosové pily a pásové pily. Seřizování kolmosti kotouče nebo naklopení stolu bývalo často zdlouhavé a použití klasického úhelníku je nekomfortní a nepřesné. Magnetický úhloměr FDU001 se snadno upne na kotouč, pás nebo litinový stůl a během pár vteřin je nastaveno. Výhodou je také jeho velikost, díky které jej můžete mít stále u sebe. Přesnost měření je 0,1 stupně. Dalším užitečným měřidlem je digitální úhloměr FDU002 s ramenem a mnoha funkcemi. Disponuje velkým LCD displejem, na kterém snadno a rychle odečtete naměřenou hodnotu. Robustní, ale lehká hliníková konstrukce zaručuje dlouhou životnost měřidla. Pomocí ukazatele kvadrantu úhlu můžete na displeji sledovat, v jaké pozici se nachází otočné rameno vůči tělu úhloměru. Rozsah měření úhloměru se pohybuje v rozmezí 225 stupňů. Přesunutím aretačního kolíku do jiné pozice se mění rozpětí úhlu. Při úplném odstranění uzamykacího kolíku dosáhnete až 360 stupňů. Lze použít na měření vnitřních i vnějších úhlů. Snadné ovládání pomocí tří tlačítek, zapnutí, vypnutí, tlačítko hold a tlačítko přepínání mezi absolutní hodnotou nebo vynulování. Reálný úhel je nastaven vždy při zapnutém tlačítku ABS. Mezi další funkce patří tzv. Přerušení měření, kdy stisknutím tlačítka hold zůstane vámi naměřené poslední měření na displeji. Úhloměr může sloužit také jako vodováha, protože je opatřen libelou. Úhloměr disponuje i výřezem na konci pohyblivého ramene pro kontrolu pravého úhlu. Tuto možnost využijete při přeměření rámečků nebo pro kontrolu po hoblování, jestli máte dobře zúhlováno. Dalšími praktickými vlastnostmi tohoto digitálního úhloměru jsou indikátor vybití baterie a funkce automatického vypnutí. Výměna baterie je rychlá a snadná. Třetím pomocníkem je hloubkoměr IGM MDH s digitálním odečtem. Využijete ho pro snadné, rychlé a velmi přesné nastavení nejen frézy upnuté v horní frézce, ale také vzdálenost pravítka na frézovacím stolku nebo výšky vysunutí kotouče na pile. Případně také hloubky otvoru i drážky, protože součástí digitálního hloubkoměru je odjímatelný měřící kolík, pomocí kterého snadno změříte hloubku otvoru nebo drážky až do 55 mm. Tímto způsobem snadno změříte hloubku otvoru na misku u dvířek skříní. Velkou výhodou jsou praktické nohy opatřeny magnety pro lepší přichycení k ocelovým stolům strojů. Tak a máme změřeno. A to by bylo pro dnešek všechno. Do komentářů nám napište, co by vás zajímalo příště. A aby vám neutekly další videa, klikněte tady pro odběr a na minutku zase příště.